Jiřím všechno nejlepší. Druhý bod. 12. prosince bylo jednání vítěznících starostů nebo zástupců města právě v tom chvatu Kalu. Tak jestli máte nějaký rezultat z toho jednání? 12. druhý. Já si totiž myslím, že Lučice nejsou dotčená obec. V minulosti si tam nechce pamatuju, tak proto ty, nebo může to být důvod, proč ty informace k nám pronikají prostě příště nebo vůbec. Že já si vzpomínám, že to bylo aktuální před x lety, takže prostě se nás nikdo na nic neptal, my jsme si scháněli ty informace všelijak. Jiří, abych nějak konkrétně, já jsem volal, protože jsem na základě tvé reakce, ty jsi měl nějakou reakci, souvisí, tak jsem volal panu starostovi Kupkovi, a ten mě podal určité informace, ale já si myslím, že jsem na to, nechci říkat, já se musím jít podívat, ale myslím, že jsem nebyl obeslán. Já. Jo, nevím teda teďku.